Ahoj děti, strana označená U, plný čtverec, je zakončená třetím cvičením. I zde mi prosím, přečtěte zadání. Mhm. Děkuji. Slyším, říkej a napiš. Ano, někdo jste to čet, vypravuj nebo povídej a piš. Dobře, znamená to to samé. Tak, o čem si budem povídat nebo říkat? No, co tady vidím? Vidím tady někoho na kole. Je to, čteme, máma a tohle, toho známe také z předešlých článků a cvičení. To je Pepa, ale Pepa má od úst takovou tu mluvící bublinu. Takže bude na tu maminku volat. Jak na ní zavolá, když je to máma, tak zavolá. Výborně, mámo. A to sem do té bubliny, jako do komiksu, napíšeme. Mámo. Rozdělil jsem si slovo na slabiky, takže první slabika má. Tak, má, dlouze. Mo. Mm, aby se mi to sem vešlo. Má mo. A protože volá, tak tam píšeme, ano, vykřičník. Tak, tady první část vyřešená. A teďka si to dodělejte a druhou část udělejte sami. Tak prosím, přerušte video a vyřešte. Zase se vrte, porovnáme řešení. Děkuji. Tak jdeme na porovnání řešení. Máme tohle správně? Mámo. Výborně. No a co ta druhá část? Ano, na kole je tady Pepa. Maminka zastavila a. Opět, tady je mluvící bublina, volá na Pepu. Pepo, Pepo a vykřičník. Tak, zkontrolujte, máte to tak? Nemáte tam náhodou Pepa? Jo, Pepa to je, ale tady je bublina. Takže co ta maminka říká? Je tam Pepo. Výborně. No a ještě si ta slova projdeme jednou. Tak a čtěte. máma. Mámo. Pepa. Pepo. Výborně. Tak jsme zvládli i závěrečné cvičení této stránky.